Viděl jsem pár fotek svatebního průvodu princezny Anny. A jediné, co mě na tom celém nesmyslu zaujalo, byly nádherní koně a jejich radostný tanec. Při pohledu na něj jsem si vzpomněl na svého koně. Nikomu jsem o něm nevyprávěl, dokonce ani Gudíje ne. A přitom tak miluje koně. Ale teď, když už nemám žádné tajemství, vám to můžu říct. Neměl jsem jen jednoho koně, měl jsem čtyři. Jeden patřil mně a vy víte, jak jsem úzkostlivý. Ani dnes nesmí jezdit v mém Rolls Royce nikdo jiný než já. Je to zvláštní úzkostlivost. Tehdy jsem byl úplně stejný. Na mém koni nesměl jezdit nikdo kromě mě, dokonce ani můj dědeček. Ale já jsem samozřejmě mohl jezdit na všech koních. Děda i babička měli také své koně. Bylo zvláštní, když na indickém venkově jezdila žena na koni. Ale ona byla zvláštní žena, tak proč ne? Čtvrtý kůň byl pro Bhúru, sluhu, který na mě z patřičné vzdálenosti stále dohlížel se zbraní v ruce. Osud je podivný. Nikdy v životě jsem nikomu neublížil, dokonce ani ve snu jsem to nikdy neudělal. Jsem naprostý vegetarián, ale osud tomu chtěl, že od raného dětství mě doprovázela stráž. Ani nevím vlastně proč. Co se u nás objevil Bhúra, nikdy jsem nebyl bez svého osobního strážce. I dnes je se mnou nějaký osobní strážce, buď vpředu nebo vzadu, ale vždycky tam je a celou tu hru začal Bhúra. Už jsem vám říkal, že vypadal jako Evropan. Proto se mu říkalo Bhúra. Nebylo to jeho pravé jméno. Bhúra znamená běloch. Ani nevím, jak se skutečně jmenoval. Vypadal evropsky, velmi evropsky a dost zvláštně, hlavně ve vesnici, kam podle mě nikdy žádný Evropan nevstoupil. A tak mám pořád nějakou stráž. Když jsem byl malý kluk, chápal jsem, proč mě Bhúra zpovzdálí sleduje. Protože se mě kdosi pokoušel dvakrát unést. Nechápal jsem, co je na mě tak zajímavého. Dnes už je mi to jasné. Můj dědeček sice nebyl podle západního měřítka moc bohatý, ale v naší vesnici byl největší boháč. Vybavilo se mi slovo dacoit. Teď bude mít Devagi pořádný problém, aby správně napsal dacoit. Není to anglické slovo, pochází z hinského slova daku. Angličtina je ale svým způsobem nejbohatší jazyk na světě. Každý rok třeba 8 000 slov z jiných jazyků. Proto je stále větší a větší. Je naprosto jasné, že se stane světovým jazykem. Nikdo tomu nedokáže zabránit. Všechny ostatní jazyky jsou velmi plaché a stále se zmenšují. Věří v čistotu a brání ostatním jazykům ve vstupu. Přirozeně jsou stále menší a primitivnější. Dacoit je transliterace slova daků a znamená zloděj. Ovšem není to obyčejný zloděj, ale člen ozbrojeného a organizovaného gengu zaměřeného na krádeže. Je to specifický gangster. Za mého mládí bylo v Indii dost běžnou praxí krást bohatým lidem jejich děti a pak vyhrožovat rodičům, že když nezaplatí, useknou dítěti ruce. Jindy hrozili, že dítěti vypíchnou oči a když byli rodiče hodně bohatí, tak jim únosci přímo řekli, že dítě zabijou. Chudáci rodiče ve snaze zachránit dítě udělali cokoliv. Dvakrát se mě pokoušeli unést. Zachránili mě dvě věci. Za prvé můj kůň, který byl velmi silný Arab, a za druhé náš sluha Bhúra. Dědeček mu nařídil, že má v případě nouze střílet do vzduchu, ne na lidi, kteří se mě pokoušeli unést, protože to je proti zásadám džinismu, ale můžete vystřelit do vzduchu, abyste je postrašili. Moje babička ale zašeptala Bhúrovi do ucha, zapomeň na to, co říká můj manžel. Nejdřív by střel do vzduchu, ale pokud to nezabere, pamatuj si, že když nezastřelíš ty je, zastřelí oni tebe. A babička měla dobře střílet. Viděl jsem ji střílet a vždycky měla přesnou mušku. Byla jako gudí a většinou se trefila. Nání se v mnohem podobala gudíje. Byla stejná téměř ve všech detailech. Vždycky šla přímo k jádru věci, nikdy neobcházela kolem problému. Někteří lidé stále jen obcházejí a obcházejí a já se snažím zjistit, o co jim ve skutečnosti jde. To ale nebyl její způsob. Nání byla přesná, matematicky přesná. Řekla Bhúrovi,
Pamatuj si, že jestli přijdeš domů bez něj a řekneš, že ho unesli, okamžitě tě zastřelím. Já to věděl, Půra to věděl, můj děda to také věděl, protože i když to řekla Bůhurovi do ucha, nebyl to šepot, řekla to tak nahlas, aby to slyšela celá vesnice. Udělala to záměrně, vždycky věděla, co dělá. Dědeček se díval jinam. Já se neovládl a začal jsem se smát. A pak jsem řekl, proč se díváš jinam? Slyšel jsi ji. Jestli jsi opravdový džinista, řekni Bhůrovi, ať na nikoho nestřílí. Než mohl děda něco říct, Náni prohlásila. Řekla jsem to Bhůrovi i za tebe, tak buď ticha. Ona by byla schopná zastřelit i mého dědečka. Znal jsem ji. Nemyslím to doslovně, ale obrazně. A to je někdy mnohem nebezpečnější. A tak byl děda sticha. Dvakrát mě skoro unesli. Jednou mě přivezl domů můj kůň a podruhé musel Bůra vystřelit samozřejmě do vzduchu. Kdyby to bylo třeba, nejspíš by vystřelil na člověka, který mě chtěl unést. Ale nebylo to zapotřebí. Tak zachránil sám sebe i náboženství mého dědy. Je zvláštní, velmi podivné, že jsem nikdy nikomu neublížil. Ale mockrát jsem se ocitl v nebezpečné situaci. Zažil jsem hodně pokusů o vraždu. Vždycky mě to udivilo, protože můj život stejně jednou skončí. Tak proč se ho někdo snaží ukončit uprostřed? K čemu je to dobré? Kdybych byl přesvědčen, že to má určitý důvod, okamžitě bych přestal dýchat. Ptal jsem se na to muže, který se mě pokusil zabít. Měl jsem možnost se ho na to zeptat, protože se pak stal mým sannyásinem. Řekl jsem mu, teď jsme tu sami, tak mi řekni, proč si mě chtěl zabít. Žil jsem tehdy v hotelu Woodlands Bombay a zasvěcoval jsem lidi do sannyásy sám ve svém pokoji. Řekl jsem, jsme tu sami. Zasvětím tě do sannyásy, v tom není problém. Nejdřív se staň sannyásinem a pak mi řekni, z jakého důvodu si mě chtěl zabít. Bude-li ten důvod přesvědčivý, okamžitě tady před tebou přestanu dýchat. Odpověděl, byl jsem hlupák. Nic víc k tomu nemůžu říct. Možná právě to je ten důvod, proč jsou různými způsoby neustále ohrožováni naprosto neškodní lidé, jako jsem já. Snažili se mě i otrávit. Jednou za mnou přišla jedna žena a byla celá zděšená, protože Gudia prý řekla, jestli Bhagavan zemře, uleví se mi, což samozřejmě myslela obrazně. Tu ženu to ale vyděsilo, řekla mi, nemůžu ani spát, protože Vivek je tvá opatrovatelka a řekla mi, že by se jí ulevilo, kdybys byl mrtvý. Hrozí ti nebezpečí, mohla by tě otrávit. Zasmál jsem se a řekl, vzpamatuj se. Určitě to myslela jen obrazně. Po 10 letech v mé společnosti se z každého stane filozof. Je to trocha metafyziky a trocha metafory. Nic víc v tom není. Nedělej si starost. Ona je ten poslední člověk v celém vesmíru, kdo by mi ublížil. Já bych si mohl ublížit, ale ona ne. Tak se tím netrap. Chápal jsem její obavy. Řekl jsem, chápu to, ale netrap se tím. Gudia mívá občas záchvaty vzteku. Ale ani tehdy mi nedokáže ublížit. Nemůže, nedokázala by to. Prostě to nejde. Každý mívá občas záchvat vzteku, hlavně ženy. Na to, když tráví 24 hodin denně s mužem, jako jsem já, který na ně není milý, je velmi tvrdý a pořád se vás snaží dostat na samý okraj a nedovolí vám vrátit se zpátky. Postrkuje vás dál a dál a říká, skoč, než začneš myslet. Moje Náni se v mnohem podobala Gudíje, hlavně když měla záchvat vzteku. Vídal jsem ji občas vybouchnout, ale nikdy mě to netrápilo. Jednou jsem viděl, jak vytáhla zbraň a hnala se do dědečkova pokoje. Já ale dál pokračoval v práci, zeptala se mě, ty nemáš strach? Odpověděl jsem, klidně běž a dělej svou práci a nech mě dělat tu mou. Zasmála se a řekla, ty jsi zvláštní kluk. Já chci zabít tvého dědu, a ty si tu klidně skládáš domek z karet. Co pak ses zbláznil? Řekl jsem, jen jdi a zabij toho staříka. Vždycky jsem snil o tom, že to udělám, tak proč by mě to mělo trápit? Neruš mě. Posadila se vedle mne a začala se mnou stavět palác z hracích karet. Bůrovi ale řekla, jestli se někdo dotkne mého dítěte, nestřílej do vzduchu jen proto, že jsme džinisté. Víra je dobrá věc, ale jen v chrámu. Na tržiště se musíme chovat světsky.
a svět není džina. Jak bychom se v něm mohli chovat podle naší filozofie? Chápu její křišťálově čirou logiku. Když mluvíte s člověkem, který neumí anglicky, nemůžete s ním mluvit anglicky. Pokud s ním budete mluvit jeho jazykem, je větší šance, že budete komunikovat. Filozofie jsou jazyky. Tohle by mělo být naprosto jasné. Filozofie neznamenají vůbec nic, jsou to jazyky. A když jsem slyšel, jak babička říká Bůrovi, když dakoit ukradne moje dítě, mluv jazykem, kterému rozumí, a zapomeň na džinismus. V tu chvíli jsem chápal, jak to myslí, přestože mi to nebylo tak jasné jako později. Ale Bůrovi to bylo určitě úplně jasné. A můj dědeček tu situaci chápal, protože zavřel oči a začal odříkávat svou mantru. Namo arihantánám, namo namo, namo siddhánám, namo namo. Smál jsem se a babička se chichotala. Bůra se samozřejmě jen usmíval, ale všichni tu situaci chápali a babička měla jako vždy pravdu. Povím vám o další podobnosti mezi Gudíjou a mou babičkou. Má téměř vždycky pravdu, dokonce i když se to týká mě. Když někdo řekne, můžu nesouhlasit, ale vím, když něco řekne, můžu nesouhlasit, ale vím, že nakonec bude mít stejně pravdu. A pravda je, že nebudu souhlasit, protože jsem velmi tvrdohlavý. Říká mi to stále dokola. Trvám na tom, jaký jsem, ať jde o klady či zápory. Moje zápory jsou moje zápory a já je mám rád, protože jsou moje. A pokud jde ale o to, jestli je něco správné nebo nesprávné, kdykoliv nastane spor, vím, že Gudíja bude mít nakonec pravdu. Ale chvíli se musím rozhodovat. Jsem velmi tvrdohlavý muž. Moje babička měla také vždycky pravdu, řekla Bůrovi, myslíš, že takový dakoid věří v džinismus? A ten starý hlupák, ukázala na mého dědu, odříkávajícího mantru, ti řekl, ať střílíš jen do vzduchu, protože bychom neměli zabíjet. Jen ať si klidně odříkává mantru, kdo mu říká, že má zabíjet. Ty přece nejsi džinista. V tu chvíli jsem instinktivně věděl, že kdyby Bůra byl džinista, přišel by o práci. Nikdy předtím mě nezajímalo, jestli je nebo není džinista. Tehdy mě ten chudák poprvé zaujal a začal jsem se modlit. Nevěděl jsem ke komu, protože džinisté nevěří v žádného boha. Nikdo mě nikdy k žádné víře nevedl, ale tehdy jsem si začal v duchu říkat, Bože, jestli tady jsi, zachraň tomu chudákovi práci. Chápete to? Už tehdy jsem řekl, jestli tam jsi. Ani v takové situaci bych nedokázal lhát, ale Bůra naštěstí nebyl džinista. Řekl, nejsem džinista, takže mi to jedno. Nání prohlásila, tak si pamatuj, což jsem ti řekla já, ne, co ti říkal ten starý blázen. Ona tak vždycky mluvila o mém dědečkovi. Říkala, že je starý blázen a já si to označení vyhradil pro Devagita. Ale tamten starý blázen je už mrtvý. Stejně nechápu, že to nebyla moje matka, ale jen moje babička. Mimochodem je zajímavé, že všichni mý sourozenci, a včetně mě, jejich skoro tucet, říkají naší matce mám, což znamená matko. Já jediný říkám bábí. V Indii nikdo nechápal, proč říkám své matce bábí. Protože to znamená manželka staršího bratra. V hinštině se staršímu bratrovi říká bájí a jeho manželce bábí. Mí strýcové říkají mé matce bábí, což je naprosto v pořádku. Proč jí dodnes říkám bábí? Protože jsem za svou matku považoval jinou ženu, matku své matky. Po těch dlouhých letech, kdy byla Nání jako moje matka, nemůžu říkat jiné ženě mám, matko. Vždycky jsem jí říkal Nání a vím, že to není má skutečná matka, ale starala se o mě jako matka. Moje skutečná matka byla mírně odtažitá. Byla mi tak trochu cizí. Nání je mi bližší i teď, když už nežije. Přestože je má matka osvícená, pořád jí říkám bábí. Nemůžu jí říkat mám. Byla by to zrada někoho, kdo je mrtvý. Ne, to prostě nemůžu. Sama babička mi mockrát říkala,
Proč říkáš své matce bábí? Říkají matko. Já se té otázce vyhýbal. Je to poprvé, co o tom mluvím a probírám to tady s vámi. Moje nání byla částí mého bytí. Nesmírně mě milovala. Když se do našeho domu vloupal zloděj, bojovala s ním holýma rukama a já viděl, jak se dokáže rozzuřit. Byla velmi nebezpečná. Kdybych nezasáhl, určitě by ho zabila. Řekl jsem, nání, co to děláš, nech ho jít jen kvůli mně. Nech ho jít. Plakal jsem a říkal, ať toho kvůli mně nechá, a tak ho nechala odejít. Ten chudák nedokázal pochopit, jak je možné, že mu sedí na prsou a oběma rukama svírá jeho krk. Určitě by ho zabila. Stačilo trochu víc tisknout a bylo by po něm. Když mluvila s Bůrou, věděl jsem, že to myslí vážně. A věděl to i Bůra. Když děda začal odříkávat mantru, bylo mi jasné, že i on pochopil, že to babička myslí naprosto vážně. Dvakrát mě přepadli a já měl radost, protože to bylo velké dobrodružství. V hloubi duše jsem si přál vědět, jaké to je, když někoho unesou. Byl to vždycky můj povahový rys. Můžete tomu říkat můj charakter. Je to vlastnost, která mi dělá dobře. Je to vlastnost, která mi dělá radost. Jezdíval jsem na koni do lesa, který nám patřil. Dědeček mi slíbil, že mi odkáže všechno, co mu patří, a dostal svému slovo. Nikomu jinému nedal jediný páj. Patřili mu tisíce akrů půdy. V té době samozřejmě neměly téměř žádnou cenu, ale tyhle věci mě nikdy nezajímaly. Bylo tam krásně, vysoké stromy a velké jezero. Když v létě dozrávaly manga, nádherně to všude vonilo. Jezdíval jsem tam tak často, že kůň už znal cestu. Jsem pořád stejný a když se mi někde nelíbí, nikdy se tam nevrátím. V Madrásu jsem byl jen jednou, protože se mi to město nelíbilo. Hlavně se mi nelíbilo, jakým způsobem se tam mluví. Zní to, jako by se všichni stále hádali. Nesnáším to. Takové jazyky prostě nesnáším. Tak jsem svému hostiteli řekl, to je moje první a poslední návštěva. Zeptal se, proč poslední? Odpověděl jsem, nesnáším tento typ jazyka. Vypadá to, jako by se všichni hádali. Vím, že to tak není, prostě jen tak mluví. Nesnáším Madrás, vůbec ho nemám rád. Krišnamurti má Madrás rád, ale to je jeho věc. Jezdí tam každý rok, je Tamilec. Narodil se nedaleko Madrásu, je v podstatě z Madrásu, takže jezdit tam je pro něho naprosto logické. Proč by tam nejezdil? Jezdíval jsem na různá místa. Proč? Žádné proč není, prostě jsem tam rád jezdil. Jsem rád na cestách, chápete to? Na cestách. Jsem člověk, který nemá tady či tam nějakou práci. Jsem prostě na cestách. Řeknu to jinak. Jsem na kolotoči. Teď už to snad chápete. Jezdíval jsem na koni a když jsem viděl ty koně ve svatebním průvodu princezny Anny, žasl jsem, jak krásné má Anglie koně. Královna je obyčejná, ze slušnosti nechci říct, že je ošklivá. A princ Charles není žádný princ. Koukněte se, jak vypadá. Řekli byste, že je to obličej prince? Možná v Anglii. A pak ti hosté. Samá velká zvířata. Hlavně ten nejvyšší kněz. Jak mu v Anglii říkáte? Arcibiskup z Canterbury. Bagaváne. Jasně, arcibiskup. Skvělý název pro takového. Dej tam tři tečky. Jinak budu říkat, že pokud používám taková slova, nemůžu být osvícen. Ale já myslím, že každý na světě pochopí, co těmi třemi tečkami myslím. Dokonce i ten arcibiskup. Byla tam spousta lidí, ale mně se líbily jen koně. To jsou opravdové bytosti. Jakou mají radost, jak kráčí, jak tančí. Je to úžasná oslava. Okamžitě jsem si vzpomněl na svého koně a na ty dny. Stále cítím jejich vůni. Vidím jezero a sebe jako malého kluka jedoucího na koni lesem. Je to zvláštní, i když mám nos uvězněný v téhle pasti, stejně cítím manga. Nimbovníky, borovice a také cítím svého koně. Je dobře, že nejsem alergický na vůně o něch dní. I když kdo ví, možná jsem, ale neuvědomuju si to. Je podivná shoda náhod, že rok mého osvícení byl i rokem, kdy mě začaly trápit alergie. Možná jsem byl alergický už dřív.
jen jsem si to neuvědomoval. A když jsem byl osvícený, uvědomil jsem si to. Osvícení jsem se už zbavil. A teď říkám existenci, prosím, zbav mě i alergií, abych mohl zase jezdit na koni. Bude to nádherný den, nejen pro mě, ale i pro všechny mé sannyásiny. Existuje jediná fotografie, na které sedím na kašmírském koni. Tu fotku otiskli snad na celém světě, ale je to vážně jen fotka. Ve skutečnosti jsem na tom koni nejel, ale fotograf mě chtěl vyfotit na koni a já ho měl rád, myslím toho fotografa. Takže jsem to nemohl odmítnout. Přivedl sebou koně a měl všechno potřebné vybavení, tak jsem řekl ano. Na tom koni jen sedím a z fotky je jasně vidět, že ani můj úsměv není opravdový. Je to ten úsměv, kdy fotograf řekne úsměv, prosím. Ale když jsem dokázal překonat osvícení, kdo ví, třeba dokážu překonat i alergii na koně, pak bych měl kolem sebe stejný svět jako dřív. Jezero, hory, řeku, ale chyběla by tam má babička. Devagíte, ty tu nejsi jediný žid. Uvědom si, že nikam nespěcháš. Já spěchám, cítím tlak v močovém měchýři, tak prosím, vždycky chci mít poslední slovo. Devagíte, ty bys byl skvělá rýpavá manželka. Myslím to vážně, najdi si hezkého kluka a jeďte na líbánky. Novida, ty si myslíš, že už jsem tě propustil, nespěchej tak. Tobě nepraskne močový měchýř, takže to je ono. To je fabulózní. Tohle slovo jsem použil poprvé v životě. Je to prostě fabulózní. Nevím, co to znamená, ale koho by to zajímalo, když hrozí, že mu praskne močový měchýř.